Právě se nacházíme na letišti Planá České Budějovice, kde využíváme tento prostor po dohovoru s letištěm k výcviku v boji v zastavené oblasti. Prostor, který je pro tento boj vyčleněn, jsou bývalá kasárna tady u letiště, kde tam je větší komplex budov, přibližně asi 20 budov, kde probíhá teda samotný boj v zastavené oblasti. Cílem komplexního výcviku je prověřit vojáky a jejich činnosti při nestandardních situacích, o taktickou část, co se týče boj v budovách, zajištění tady toho prostoru.